Čus, vítám vás u dalšího dílu FIFA 15 a z online sezon. Dneska si zahrajeme za Manchester United. Uděláme si soupisku, budeme hrát na formaci 4-3-3. Rooney, Fellaini, zálohu. Na hru bude taky Van Persie. Rooney půjde na kamko. Di Maria půjde nalevo. I když je to kamko, tak ho dáme nalevo. A nevím, koho dát napravo. Nevím kam dát. Takže bych tam dal nejspíš Falcán, to je tak jediný, koho tam můžeme dát. Fellaini, Mata, Rocco Smalling, Valencia. RM-ku tam dáme, tam Blinda, ráně bude Decha, tak a myslím, že už můžeme hrát. Uvidíme, koho nám to najde. Takže můžeme jít na zápas, hrajeme doma a hrajeme proti Portugalsku, takže proti národnímu klubu. Týpek to nechce přepnout. Tak, můžeme na to Falco, Di Maria. Luke Shaw tady hned tady útočí po lajně. A střílíme a v první minutě dává gól Van Persie. Velice rychlý gól. Hned ze začátku. To bude Van Persie, druhá minuta gól. To je sám, 1-1 a ty máš gól, protože ty pokud to nedoběhne, tak to je asi jasný gól. A dobře Decha, ale musíme tam být a tak nebyli jsme, protože Portugalci dali gól do šatny, tak musíme dát hned další gól, můžeme položit si. Denny to dorážel, ale dobrý zákrok Dechy. To je na Falka. A bum! A Falco dává gól na 2-1 od pičky. Slovo je s Di Mariou. 2-1 jsme zpátky ve vedení. A Van Persie dává gól na 3-1. Takže my vedeme o 2 góly, tak máme jistotu. Takže tím Portugalci docela hrajou nic. Ten týpek asi hraje poprvé. Já jsem přihrál šel dopředu. A tady Falco, je to Falco. Ano, Falco dává druhý gól na 4-1. Takže tu doufám, že nám nedá 3 góly za pár minut. Tady utíká. Balón. Tak, kopou penaltu. Já jsem chtěl balón, ale to je jedno. Tím necháme aspoň 2 góly. Decha se připraví na to. Penaltu, tak to zase to nechci to. Pojď. Chytneš to. Bude to doprostřed. Budu stát prostřed. Já jsem to věděl. Portugalsko nedalo penaltu. Nenáš dostaneš? Jaj. Dobře to chytnu, brankář Portugalska. Bum! To bylo hodně nad. To nemělo moc k úspěchu. Oj, Falco. Dobře. Nevím, co tam dělal ten obránce Portugalska. A boom, Rooney. A hlavička Van Persieho a to už bylo do rukou brankáře Portugalska.
zase máme balon. Máme. Moc pomalá přihrávka. A konec? Ne, offside. Takže Ronaldo offside. Znamená zpátky na Di Mariu. Škoda. Mata boom. Van Persie dává na 5-1. Což je pecka. Tak pokud by to mohlo písknout. Dali jsme mu 5. Pecička. Co bude? Proč nehraje? Nevím, co dělá týpek, mohl by konečně rozehrát. Takže konec. Pokud se ti video líbilo, dej like a pokud jsi nový, tak dej odběr. Čus.